A takhle, ty vole, takhle. Tak takhle. Ne. Na druhou. Takhle. No, ke mně, no, no. Jo, takhle, bože. Takhle, jo, takhle. Jo. To prostě neřekneš. Ale to je na hovno, vrať to. Jseš potlobej, nebo co ty? Tak jseš ty kálo debil. Tak jseš debil. Zesedíš si normálně, spadne mi ještě ze sedačky. Ty to chceš rozbít? Nech toho. Nebolej nohy. Kaule, dámy a pánové, zdravím vás Fety s matkou. Nazdar, zdravím všechny. Dneska, nebo řekněme pár dní zpátky, někdo napsal. Co budeš dělat, Karle, až ti napíšou mega sladkosti, že chcou udělat nějakou reklamu a ty teďka hubneš, co budeš dělat? No nic, budu dělat reklamu na ovesní vločky. To jsi tam napsal. Ty vole, ty to víš. Jo. Ty víš s Facebookem. No ne, to víš jo, se učím, ne. Jak jsi na Facebooku? Jo, to já nejsem, já si jenom dělám, to se Chytrá. Lidi, já jsem řekl, že už to dělat nebudu. A že udělám reklamu na ovesní vločky, nebo něco takovýho. Dva dny potom mi napsali mega sladkosti, že mají nějakou specialitu pro mě. Že jsou to jenom nějaký zdravý věci. Takže já si dám dneska. No to si teda nedáš. Vážení dámy a pánové, proto tady sedím já. Protože já to budu ochutnávat a budu vám prostřednictví této kamery říkat, jak je to dobré. A já to taky ochutnám. No to teda neochutnáš. Kája to nemůže ochutnat, protože je to sladký. Teďka je v programu, že to nemůže sladký věci. Naštěstí jsem zrovna přijela já, takže já to... Úplně jednoduše vám to řeknem, lidi. Potřebujem prachy, musíme udělat reklamu, ne? No to vlastně, to já rozumím. Víš, kolik stojí maso, matko? Právě to maso... V dnešní době. Maso je hrozně drahé. A to já rozumím, děti. No, každopádně... Mě nezbývá než to doníst a ochutnat to. No, ne ty, já to budu ochutnávat. Tak lidi, kdybyste se divili, proč dneska... Kluče. Já na to musím skákat, mě bolí na ty maso. Ne, na to opatrně. Kdybyste se divili, proč tady dneska nemám žádný sladkosti, tak proto, že mega sladkosti jsem přitáhli ze zahraničí. Speciální drink, matko. No to teda. Je to drink z Dubaje, nevím jak se to jmenuje, vidíte ten název. Přeši to. Juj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 
Juli Ugingi. Ugingi. No je, Ugingi, no. Tak dáme to. Každopádně ten název budete mít v popisku. Tohle pití nemůžu ochutnat. V zahraničí to prej strašně jede. Nemůžu posoudit, jak to chutná. Na to mám tady někoho. No maminku. Maminku, no. Maminka to ochutná ráda. A máme tady 4 příchutě tohohle drinku. Brzo se to bude prodávat i tady v Česku. Řeknu vám na konci videa, v jakých obchodech to seženete a dejte mi aspoň vědět, jak to chutná, teda, když už to nemůžu ochutnat. Já ti to dám vědět, neboj, já ti to dám vědět. Máme tady 4 příchutě, jinak, co vám prej říct, což musíš taky říct ty, protože já to nemůžu ochutnat. Prej je to něco jako drink and eat. Už si to znamená? Založ to, drink and eat. Eat and drink. Dobrý drink. Šťavnatý z kousky ovoce, ne? No a co je eat and drink? No to je drink s kouskama ovoce, ne? Eat? Eat. Co znamená eat? Nevím. Fakt nevím, no tak já to nevím. Jest? Jíst? No ano, tak mi to říká. Protože tady v tom drinku v plechovce jsou kousky ovoce a je jich tam dost. To zase posoudí. Já bych to fakt bohu. Já bych si to nedal do skleničky, aby to oni viděli, že tam to ovoce je. Já tam nebyl na tu skleničku. Matko, jsi retardo. Co mám tu sklenice? Co tam, vole, je? To zkumila výborně, to mě popel tady cigár! Zmek, já se do toho netrpáči, to je krucinál. Já nekouřím. No. Jak tam můžu být popel, když nekouřím? No, ale já se to do toho neklepal a... Vole, vidíš to? Pochutnáme broske, potřeš to? Pochutnáme broske. Bože, Kriste. Neboj! Tak. Ty to umíš. Pochutnej. Neže mě blbca. Pochutnej to z toho. Dej to sem.
To je tam pomletý, ne? Je lahodná chuť. Mámo, to zase není jako reklama na Tatranky, jaký to je, popiš to. Je to vynikající, je to... Popiš to, musíš... Už to ovoce tam vidíš, už to ovoce, jo. Tam je ovoce, to je normálně nakrájené... Tak to bych dělat takhle k tomu. To je nakrájená broskevka. Už to tak k tomu. Já tam, ty vole, já jsem stoupal. Lukáš, já tam půjdu radši já, nebo ty zase sedneš a převrátíš se. Je. Tam je normálně nakrájené ovoce. A to jsou velký kusy, já nevím. A to je něco vynikající. Ty vole, to voní. Nádherně, jenom si čuchni. Já to nevím, jestli to jako jde vidět, víš? Ukaž, tam to bude vidět jinak, no co? To vypadá jak cánky, to je. Ale prosím, jsou tam dole, jsou tam fakt jako štverce toho ovoce. Ukaž, tam to má to tam bude vidět víc. Ananas, ale je tam, počkej. No tak seš blbej. Popiš ty chutě, mámo, popiš to jak Mozart poezii. Nemůžu mluvit, tak jsem ohromená. Je to vynikající, to opravdu. Je to potřeba vychladit teda, jo, to je jasný. My to nemáme vychlazený, ale dej to se, lucinál. Je to fakt vynikající. Tak dál to už tam nemusíš ukazovat. Počkej! No to vyžgrní to. No počkej! Ty to tam vidím, jak to tam... Já jsem kousky ovoce, a to je co vynikající. No, hej, fakt je to staré, já to nemůžu ochutnat. Každopádně tady asi nevypadá, že jsem zhubl. Ale zhubl se, fakt makám na to, lidi. Ale už se přestaň nalejovat, ty kozo. Je vynikající. Počkejte, musím to tady vyškrabat. Vynikající chuť. No protože to není vychlazený. Nádherně to hodím trošku, jenom trošku. Ne, to musíš, ty to totiž máš trošku. Ne, já jsem pičus. Tam totiž píšou, že to máš zatřepat. Ano, ty to zatřepat, ty něco chtěl říct, že bys to měl zatřepat. A už to tam nejde. Ty vole. Už to tam nejde. Víš, ukaž to. Kurva, tam je ovoce více, než jsem zažral za celý život. Tam je nádherný ovoce. Vidíš to v té obrazovce? Vidím, to oni vidí, jo, jde to vidět, jde. Tam je nádherný ovoce. Pokud nejde, jo. Můžu. Ještě se čekají do příchutě, budeš chcát jak korupte. No já, mě to nevadí, to já mám ráda, miluju takový pití. No ale my jsme to vychladit, co asi? Ježíš, to je vynikající, to je doopravy. Já to fakt musím ochutnat aspoň trochu. Tak jenom na jazyk, jenom fakt doopravy. Doopravy. Nešklínej mi do toho, ty prase jedno. Ne, je to fakt vynikající, doopravy. To je jak když je ananas, živej. To jo. Živej ananas. No jako je to jako rozplek, jak normálně když ananas. Jako měl jsem jenom na jazyk, až měl tak ananas, no, a když jsou tam tolik ananas. Ale tam jsou ty kousky, to je tak něco vynikajícího. Vykal to. To je něco tak osvědčující. Jdeš dám na skok, už ten chytám a vzáky do prdele. Dej si vodu. Já vodu, když tady mám 90 plechovek. Jeee, to je lahodný. Máma ví, jak to reklamu. Je to fakt dobrý. Ne, opravdu nedělám si sradu, je to vynikající. Víš, já ve videích klidně řeknu, no, že to je sračka. Je to vynikající, dívej se. Ten ananas bych mohl, ty vole. Počkej. Já tady jeho potom ještě ananas vypí to. Vypí to tam, co? Originál mango. No, to zatřep s tím. Není, je to bublinka ty. No, není, tady jsou bublinky. Pomalinku, musíš pomalu, tak asi tak. Ty vole. Zase mi to bylo mango. Lehce, dobře. Zas to tam nedáš. Je tam, to je jako vidíš, nejvíc tam toho je. Jo. A vykal to na ex a řekni pocity. To se nedá vykalit na ex, když to vykalím na ex, tak to neochutám. Je to jako chutný, je to vidět. Je to vidět. Myslím, že by to šlo chladit nějakým chlastem. No je to vidět, no dalo by se to, to víš, že jo, ale je to teda vynikající. A je to teda hodně sytý. Jak je tam to ovoce, je to sytý, no. A je to takový hustý, ne? Je to vynikající, ale musíte si to vychladit, ale je to vynikající. A nepřijde ti teda plít IP, když já nemůžu. To je lahodný, to prostě bych mohla pít do večera. Ty vole, dívej. Už to leze ven. Normálně to z toho vyskočilo, ten pomeranč. Už to leze. Jsi děláš prdě. Hele, prej, v Dubaji to je hrozně populární. A se... Ty jsi to dobře namíchal, ukáž. Podost pána. To samý pomeranč. Kurva, já to chci, matko! Bože, to je dušná.
No to musím to ochutnat, ne? Bych to dát zelenem někde na pláži, ty vole. Já se to, ty nemůžeš, ty si můžeš dát zelené na, led na pláži, taková do vody. Teď máš hubnoucí program. Až hubneš 40 kilo, tak si to dáš. Který je nejlepší podle tebe? No, tak já, abych pravdu řekla, tak já mám strašně ráda tady to mango. No. Pak ananás, prvně bych vzala mango, pak bych vzala ananás, pak broskev a pomeranča. No. Protože je to teplý, no. To jsme posrali, ale tak to je jedno, my jsme to chtěli uchutnat tady. No. Ne, je to vynikající, jsou vynikající všechny čtyři, doopravdy vynikající chut, lahodný, je to velice lahodný. Já bych... Kousky ovoce jsou tam fakt je to lahodný, je to teda výrobek Eňo Něňo. Doopravdy. Amo, víš, reklama se dělá trošku skrytě. Máme jak, to je horst fuchs. Je to vynikající, ale... Však já věřím, dobře, že je to vynikající, tak přece to nebudu hanit. To je doopravdy dobrý. Přátelé, kupte si to, vychlaďte si to, dejte si to a vzpomeňte si na mě, bude vám to chutnat. Všechny čtyři příchutě vám budou chutnat. Je to fakt vynikající. Já už jsem mokrej z toho. Dámy, hosty vole, to jsi pohovado. Tak vidíš. No co? A ten zbytek mi tady necháš, to až zhubnu, to všechno vypiju. Přestaň ty prase, jsi fakt hovado, matko. Dámy a páni, děkuji. Ty vole, viděl jsi to. Dámy a páni, děkuji, že jste koukali. Pokud budete chtít, ochutnejte to, nikdo vás do toho nenutí samozřejmě. Odkaz bude tady v popisku. Děkuji vám, děkuji mega sladkostem, že mi to poslali. Díky, že mi za to přispějou na kuře. A mějte se krásně a bylo to to dobrý, jo. Bylo to vynikající. Pochutnal jsem si. Bylo to vynikající, dejte si to vychlazený někde. Praskej, matko, už. Naschle. Jež. Co mě pořád vyhazuješ, ty debile, jeden. Co jsi to řekla, chci se držky. No. Čau lidi, tady Fety. Máma už odjela a dívejte, co jsem si tady nechal. Dneska začítuju. Ty vole, ukaž, já si to otevřu. O, ty vole. Lidi, jinak tyhle nápoje koupíte na megasladkosti.cz. Myslím, že se to tak jmenuje. Každopádně odkaz, kde to koupíte, máte v popisku a je tam special soutěž. Uši, tak dneska si dám jak svině. Do prdele. Na to vyseru! No, to je tak jediná možnost, co můžu udělat. Tak nic. Tenhle drink kupujte na mega sladkosti a aspoň dejte vědět, jak vám chutná.